Čau, čau, čau. Takže dneska si ukážeme, jak si teda mod Industrial Craft. Zase to jsou lidi, to je hrozný, ale přináší to spoustu dobrých věcí. Například třeba různý stroje, nový brnění, nuke, to je atomová bomba, která ničí v podstatě velké množství bloků. Gumový stromeček, počkat, to už tady mám zasazený. Asi to je hrozný. Víte, jiné rostou, z toho je guma pak, nejde samozřejmě rozmnožovat guma a v rozmnožovačce ta rozmnožovačka vypadá jako enderitová tuhla, ale jedna štyrce. Tak, pak je tady nový okno, to je vlastně takový jakoby tvrdší, který nejde rozbít tak rychle jako to normální. Pak jsou tady stroje, solární panel, vlastně ten vám napájí elektřinu do tady toho vlastně, tady je nový brnění, zbraně, hodně dobrý věci tady jsou přidané. Prášky, jo. Někde měla být ta guma, vypadá to jako kulička, je to rozhnědý. Teda černý to. Tady různé věci, malování, disky, rozety, na výrobu. Tady je třeba ne, to není ono. Tady to zkusím, tady. To je ten tritap, kterým se těží ta guma vlastně. Tady je brnění, tady je glass fiber cable, s tím se propojou ty stroje. No, pak jsou tady různý zbraně, diamantový drill, ten kope 6krát rychlejší než diamantový krumpáč, enchantmentý naučí na 4. Tady jsou různý typy, bakterka, takovýhle různý věci, prostě dobrý jsou tady. No, to je asi všechno. Čau.